Každý kosti zná a teď je znám i já. A za kostičku získám 1. Stuartová, něco jsem ti řekla. Tati, dejte šanci. Prosím. Kostí 206 má v sobě člověk, kosti tarzální, jako falangy, má i nárty, patří do boty. Ona říká pravdu. Dál je fibula, potom tibia, nepleť fibia, mám i kolena a tam je Češka. Je, a jedem všichni. Tanec kosťový, ten nám napoví, znovu zas a zas, než vyprší čas. Tanec kosťový, ten nám napoví, nezbořem test, nedostanem trest. No tak všichni, pohněte těma svejma kostrama. Podle toho, jak ty testy vypadají, tak vy chudáci potřebujete jakoukoliv možnou pomoc. Tanec kosťový, ten nám napoví, je jich 206, kostí k učení, včetně temení, spánkové čelní, je to bláznivé, ale účelné. Tanec kosťový, ten nám napoví. Zas, vyprší čas, máme 206, kostí k učení, je to bláznivé, ale účelné. Tanec kosťový, ten nám napoví, nezbořem trest, nedostanem trest. A dost, Stuartová. Jdu za ředitelem. Co? Chci, abys mi předvedla ten tanec. Je to ta nejlepší studijní metoda na světě. Tanec kosťový, ten nám napoví. Wow! My jedeme do Evropy, tak na tohle si plácneme. Tanec kosťový, ten nám napoví. Co? Ta píseň, ty pohyby, tvůj hlas. Všechno mi to připomíná nějakou známou zpěvačku. Kelly Clarkson? Hilary Duff? A co Jay-Z? Už to mám. Hannah Montana. Hannah Montana, ty starý vtipálku. Máš pravdu, co mě to napadlo? Tenhle kytrouš by něco takového nikdy nesvedl. Jo, co tě to napadlo? Tady nahoře nic není, jestli mi rozumíš. Jo, podívej, Olivere, hele, já tě vidím. No, já tě taky vidím, ahoj Lily. Projetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2008.